Zbraň máme zajištěnou. A zbraň máme zajištěnou. Tady je pojistka. Tak, dáme se jako, že ji chceme nabít, i když nemáme v zásobníku ani jeden náboj. No. Samozřejmě musíme zbraň prvně odjistit, aby jsme zásobník mohli vyndat ven. No, zbraň je odjištěná. Takže zbraň jde i jednoduše takto natáhnout. No, ještě bych k tomu rozdělil od ostrý verze. Nám tu chybí jasná tlačítka, která jsou tady to. Ty ovšem tady chybí. U plynové verze. No, teď se dáme do toho natahování kohoutu. Takhle je to asi v bezpečnosti poloze natažené a pak do poli, kdy budeme chtít střílet, aby zbraň byla nabitá. Samozřejmě musí být hlavní nábojka. Nábojka, jinak nemůžeme takhle na prázdno zkoušet stiskout a střílet. Pak, aby jsme bezpečně zbraň vybili, je potřeba lehce zatáhnout dozadu a stisknout lehce spoušť. A takhle se nám vrátí do původní polohy kohout. A na úderník vůbec nějakým tlakem nenarazí. Takže je to celkem bezpečné a natahuje se takto. Tato pojistka tady je tento čudlik, není to vlastně pojistka. Pojistka to je až v případě, že když natáhneme závěr zbraně. Tento čudlik dáme nahoru do té polohy. No, tak, teď nám vám drží perfektně. Zbraň teď máme jaksi takto nataženou. Ano, a tak toto tam vypadá. Ten zásobník jsme museli nechat venku, protože když tam nemáme totiž náboje a on by tam teďkom byl, takže by se nám zbraň nepovedlo. Šlo by sice v pohodě natáhnout, ale závěr by se nám nevrátil dopředu. Takže proto zásobník bez nábojů při natažení nenechávat uvnitř, protože by pak nešlo by závěr vrátit zpět dopředu do původní polohy. Takže aby jsme ho vrátili do původní polohy závěr, musíme stisknout toto dolů. Lehce zatlačíme závěr dozadu. No, ono to jde teď trošku stuha, ale tak. A je to. No. Parádní zvuk. A máme ji nabitou. No, kdyby tam byl náboj, jak už můžeme střílet. Tak, vyzkoušíme si pojistku. Teď je zbraň zajištěná. Nepůjde, protože je zajištěná. Teď je odjištěná. Můžeme stisknout a jak říkám, tím by mohlo dojít k poškození úderníku. No. Úderníku. Kdyby kohout silně narazil do toho úderníku, tak by mohlo dojít k jeho poškození. Na prázdno se to nemá stiskávat, takže zase použijeme lehce zatáhneme kout dozadu a lehce stiskneme spoušť a pouštíme pomalinku kohout. Není je zbraň vybitá. Takže takto. Tak, paráda. No, to je
45 v ostré verzi. A ty moje velké ruce v pohodě padne do ruky. V pohodě mi padne do ruky. To začíná nová kapitola, to je nebylo v angličtině. But I might start anytime. Now say you're sorry. You say you're sorry. Has been caught, motherfucker. Say you are sorry. Say you're fucking sorry. Look away from me. Look away from me. Don't you stare at me. Say you're sorry. Listen to him. Which you want first? Don't act clever, you fucking leather jacket dipshit cop cunt. Don't act clever. Right, I will blow your brains all over this counter, every fucking where. Jako takový samopal. A tím to jako samopal.
Ale mi to fakt uprdele, jestli mi dopadne. Tímko, co bych tam něco slyšel? Přijde se nikdo nebude. Počkej, ještě to držme. Hele, koukej, jak se z toho čoudí, hele. Tyjo, nějak se mi z toho točí hlava. Víš, jak se z té pistole kouří. Hele, jak se z ní furt kouří.